Konnichiwa! Dámy a páni, vítajte na novom channeli pri novej sérii This or That a ako prvý host prijal pozvanie nikdo iný ako Jiří Král. Díky chlape. Děkuju. Ty si sa na mňa podujal na pilotný diel. Je to úplne nový koncept, mix talk show a niečo medzi Until Dawn a Dungeons & Dragons. Vždycky si pre hostia pripravíme custom dobrodružstvo, scénár, pri ktorom sa bude rozhodovať a jeho rozhodnutia plus osud rozhodnú o tom, ako to dopadlo. OK, já to mám pre teba pripravené teda dobrodružstvo. No tak pojď. Doufám, že bude z Minecraftu, kámo. Nejsiš daleko? Jako já vůbec nevím, co mám čekat. Tohle je pro mě nejvíc nepříjemná situace. I když chodím na terapie, já nesnáším překvapení, nesnáším nejistotu a teď jsem se vystavil dobrovolně nejistotě, překvapení a něčemu, co nevím, co mě čeká. To je úplně jako... Všechny tři věci jsou prostě pro mě obrovský vykřičníky. Nepovedal by tvoj terapeut, že vystúpiť z komfortnej zóny je práve riešenie. Ano, řekl. Přesně tak. V blízkej budúcnosti vznikla virtuálna verzia nášho sveta. A ty, Jirka Král, si bol zvolený za kráľa virtuálnej republiky, TM. Oficiálne meno na plakete Pražského hradu je Jirka fucking Král. Takže prvý český JFK. A ty si hovoril, že nemáš rád tlaky, jak sa cítiš? Rád bych řekl král zpátky na hrad. To je moje heslo. Predstav si svoj avatar a na začiatku máš právo na 3 free upgrady. Ako by sa rozhodol, čo by si chcel, aby tvoj charakter mal, čo možno ty v reálnom živote nemáš? Ne, naopak, to musí být ty, který mám, musí být ještě na steroidech, kámo. Takže výřečnost, to je první. Cílevědomost, pracovitost. Tady ty tři si myslím, že jsou úplně... Amen, to sedí, tak jak ťa poznám. Ale ako král máš aj zodpovednosť. A keďže nastupuješ do funkcie, musíš nastaviť, okrem nastavenia svojho charaktera, prvé policies, alebo prvé pravidlá pre tvoju budúcu vládu. Z Česka sa môže stať daňový raj, tax haven, alebo môžeš dať migračné práva pre mimozemšťanov. Ale zákon. 100 tabletov týždenne. Alebo rozdelenie národnosti do vrstiev šlachty. Proste tvoj prvý zákon. Prišiel si do svojej funkcie. Hail the king! Takhle. Já nevím, jestli jste někdo byli někdy na letišti v Ruzini. No. Tak už tam je dost problém přistát, jo? Teď si představ, že bys tady udělal, že by mohli sem lítat mimozemšťaní z jiných planet, tak jak by tady asi vypadalo všude zaparkovaný ty prostě vesmírný lodě, kámo, jo, naučíme se. Takový to, jak je přesně ten film v Den nezávislosti, z toho mraku ta vesmírná loď a takhle by tady vypadalo na tou Prahou, ne? Ty bys to udělal a jenom druhý den. Jedna loď, druhá loď, a jenom. Pane král, to asi nebyl dobrý nápad. Prosím, dvojitý McFlurry a extra cheeseburger. No tak, takže tohle určené, Bčko ne. To Cčko, to taky ne. I když středověký systém. Ano, trošku to jako směřuje možná podle mýho jména, že by se mi to mohlo líbit. Tak šlachta je věrná svému královi. Přesně tak. Myslím si, že to z dlouhodobého hlediska nemůže fungovat. Podívejme se na Anglii. Asi z nějakého důvodu. Ne, za mě to Ačko je nejlepší, no. Daňový ráj. A to si myslím, kámo, že by nejenom ve virtuálním světě, ale to by pomohlo České republice všeobecně. By the way, věděl jsi, že Irsko má jako jedna z mála zemí nejlepší HDP na obyvatele. Víš z jakého důvodu? Že tam je Google. Přes Facebook, Google a všechny ty společnosti, protože tam mají levnější daň, tak si než už to nevymysleli, pojďme to dělat taky. No, takže já bych šel do tohohle. Napätie kráľovstva narastá! Ľudia vchádzajú do ulic. Pane králi, co to tady je za rozhodnutí? A ty chceš utišiť ten dav so svojimi virtuálnymi virtuální vidle, pixelované ohne, dvíhajú si svoje headsety a sú... Čo je to? Čo to je za rozhodnutie? Idú dole. Sme vo VR, to je jedno. Takže, chceš utišiť dav. Môžeš dať free pivo pro všechny. Povinné premietanie byl jsem youtuber. Alebo live streamovat své ospravedlnění. Takhle, jako absolutně nechápu, co se tady v téhle zemi děje, jo. Že si bude někdo stěžovat na to, že mu tady rostou mrakodrapy a má konečně možnost kde pracovat,
Jít do lepší práce, dobře no. Jenom se ti ty nůžky jako rozevřely a vlastně bohatší se ti stali bohatšíma a chudší se ti stali chudšíma, takže si nic neřešil. Ne, línější se stali chudšíma. To prostě, pokud je ten člověk línej, tak prostě má smůlu a nepomůže mu nic, ale dobře. Těžký pravičácký názor. Ať jde na východ, tam si to užije, že jo? Čo ty myslíš, môj? Určitě tam bude nějaký virtuální Slovensko, který jim rád rozdá něco zadarmo, třeba 13. důchod, anebo tak, takže můžou jít. Naschledanou. Wow. Ta možnost tam není, jo? Neurážej spojencov. To nevím, jestli jsme ještě. Pivo zadarmo, jo? To je, já nepiju, to by nedávalo smysl. Já dám, aby se... Byla tam možnost střílet do lidí? Tohle tam nemáme. Možno číslo 4 je skrytá mezi riadkami. Pravice? Viac. Víme, zapínáme pásy. Čiže urobíš stream ano, a ospravedlníš sa. Tak místo ten střed, co jsem si spletl, takže pardon, já jsem to spletl. Já jsem to spletl, chtěl jsem říct, beru zpátky a na tom live streamu se tohle nesmí stát. Tak vidíte. Pane prezidente, pane králi, už jsme live a já. Jdeme teďka oznámit tu střelbu do lidí, nebo to je obludný live stream? A oni, obludný live stream a už jedeme a já. Dobře. Dobrý den, milí diváci, milí občané, spoluobčané. Dnes bych vám chtěl oznámit, že kroky, které jsme udělali, jsou důležité pro naší zemi a musíme v nich pokračovat. Rozumím vašemu rozhořčení, rozumím tomu, co se děje ve vašich srdcích a ve vašich domovech, ale věřte mi, že z dlouhodobého hlediska tohle je jediná věc, která naši zemi pomůže. Děkuji za pozornost a přeji klidný, příjemný večer. Něco takového bych udělal asi, ne? Niečo mi to pripomína, znie to veľmi rozumne. Já to musím zadat do počítače, sekundu. Do Pražského hradu vtrhl dav separatistů. Na poslední chvíli se daří uniknout panu králi. Byl si nucen se stáhnout na brněnský hrad Špilberk. Prahu a středočeský kraj ovládla koalice Kluku z Prahy. Ha! Já mu dám Rubešovi. K revolutícímu Jankovi Rubešovi se postupně přidávají další regiony Čech. Hejtman prefektury Plzeň House. OK. A za Liberecký kraj je to Agrelus. Jasně. S hajzetem po boku, no to je jasný. Bílé. A z Ústí se ozývá opat. Ano, je to tak, děkujeme. To je první chvíle, kde nerozhoduje jenom samotný král, ale osud. Dobře. Mince je tvá. Hlava je pozitivní, orel. Jenom říkám, V případě Trumpa je negativní. vzpomeňte se na moje slova, kde jsme nejstřílet. Tohle je boj, začíná válka. No, pojď můj. Pana, a nevím, jestli je pana pozitivní? Pana je pozitivní. Tak, pana. Časť tvojich občanov sa upokojuje a pridáva sa na tvoju stranu. To znamená, že získávaš Pardubice so svojím hejtmanom Mentom a ten sa pridáva na tvoju stranu, čo môže znamenať neskoršiu výhodu. Jo, Ment je dobrý, Ment je strategicky dobrý člověk. Víc do té mladší cílovky, ještě by mohl mít tam vliv. Redneci, austrálská časť českej populácie s muletmi ide za tebou, Tak. berú svoje monster trucky, môže to mať neskoršiu výhodu. Přesně, trošku i automobilová komunita, zároveň modelky, dobrý. Dobrý, začíná mě to bavit, hoši, takže. Tvoje rozhodnutia menia krajinu a svet si to začína všímať. Je čas vybrať si spojencov, takže začína diplomace. Môžeš osloviť svoje okolité krajiny. Na ľavú stranu Polsko a King Bober. Na juh Slovensko a silného spojenca z ďalekého západu môžeš osloviť USA a Trumpovú vládu. Čo? Je veľmi silný spojenec, ale je nevyspytateľný. Takhle, určitě nechci Slováky, teda cože? Pardon. Pardon. Tím už jsme skoro vyhlásili válku. Jak to bylo? King Bobor? Bober. King Bober. King Bober. To je skurva zajebiště. To je. Polsko na straně. Čiši. Mladší bratranka šejše. Čiši. Ty si vybral, koho oslovíš a prichádza diplomacie. V tu chvíli volám Evičce Farné. Javka na telefóně. Evi, potřebuju se stát hlavní Proše. sponzorem tvého tour v Polsku. Tak sleduj, jo? Jak je na tom Evi? Máte rada alebo? Pana. Takže ano. Evička reaguje pozitívne, nabídka od Jirku sa neodmítá. Takže musíme sa rozhodnúť, Pojďme. jak budeš budovať svoju armádu. Ano. Máš teda 130 bludišťákov. Tvoje dostupné itemy armády sú motorizovaný Miloš Zeman na kolečkovém křesle za 30 bludišťákov. Jiří Kára za 20 bludišťákov. Jožin Zbažin za 40 bludišťákov. Jolanda za 20. Bába pod kořenem za 10. A když jsou Pardubice na tvé straně, což jsou, bonus k nákupu získáváš brigádu Monster Truckov jako support. Nemáme co ztratit, takže Monster taky máme. Za ně zahákneme Zemana a Jožin Zbážin, nevím, jestli vy to víte,
Jožin z Bážin, což bylo jedno z nejstahovanějších vyzvánění v Polsku, který měli všechny uklízečky, všechny instalatéři, Jiří, nejseš ty Vikcarek? všichni dělníci, takže beru dvakrát Jožina. No, super. Hele, tohle je přesně rozhodnutí, co jsem nechtěl dělat, no. Jolanda nebo Kára. Musím dát jednu Káru, to je taky trošku mím na mě. Dobré. Zaručí, aby vaše jednotky nemeškaly. Teď jsem chtěl, že on bude hodně uhánět. Kámo, tohle musí být. Nová hymna je Jožin z Bážin. Poláci jdou společně se mnou. Táhneme na Prahu. S Evičkou Farnou, která to přespívá, ten song. Máme tu dve možnosti. Buď budeš chcieť byť diplomat a ideš proste, pošleš svoj envoj, riešiš podmienky. Alebo, fuck it, mám najlepšiu armádu. Ty vole, sme nadúpaní, Polsko za mnou, Evička zaspieva. Bam, ideme vás rozdrtiť. Ideme rovno na hrad. Praha, seš má. Hele, kluci z Prahy zase jako já bych je nepodceňoval, jo. Ten Rubeš s tím Mikulkou, to nejsou lehcí soupeři, jo. Takže začnu vyjednávat, Dobře. ale trošku tlačím na pilu, ať se podívají, co mám za sebou. Jožina z Bážin, Dvakrát. Zeman na kočkovém křesle. Mám na své straně Polsko. A s touhle hudbou, co slyšíte vzadu, jsou schopni udělat cokoliv. Je na vás, se rozhodnete. Pokud nepřijmete příměří a nevzdáte se dobrovolně pod nadvládu zpátky mojí vrchnosti, ten smích tam není. Tak můžeme rozjet boj. A vrátím se zpátky k tomu střílení. Be afraid of the bobber. Listen to the king. Hodíš si minci. Ty, jak to robíš, kámo? Ty máš magnetickou dlaň. Janek Rubeš ti přislíbil mír. Zosral sa z tvojej armády. Všichni ruličkáři stiahli ruličky. Co jsem ti říkal, Janko, o tom YouTube? Že to bude fungovat. Drž se toho. A nepleť se do politiky. Stiahol svoje jednotky. Donútil všetkých zlacniť kávu. Ale byla ta past. Aj tak prichádza vojna. Nadišiel čas konfrontácie. Jirko. Pane králi, nenechaj vás usadnout na svůj trůn tak jednoduše. Buď pôjdeš na jižní frontu, alebo na severní. Na južnej fronte nepriateľ nasadil pancierovú divíziu trdelníkov. Na severnej fronte pechotnú divíziu smenárenských gulometov. OK, hele, ze severu cítím, že by mohla přijít pomoci od toho opata. Pojďme na ten sever. Vyber si z pokladničky svou mincu a hoď si, prosím. Ne, fakt? Je to tak, už je čas. Prituhuje, kámo. Hlava. Říkal jsem, že jsem kouzelník? Podarilo sa ti prelomiť obranu Prahy a dostávaš sa na predmestie. Počuješ výkriky, všade stříká fejková krev. Pixli lítaj, vyťahujete svoje lightsabre, rozsekávate to. Teďka se probojováváš postupně tou Prahou. Je ale kladen velký odpor. S tím si ale musel počítat. Kluci z Prahy to jen tak nenechají. Jak se probojováváš Prahou, tak se dostáváš ke kritickému bodu, k Nuselskému mostu. Ale tvoje jednotky z toho boje jsou vyčerpaný. Ale obsadil si velkou část Prahy, ale ten poslední kousek ti ještě chybí. Máš vyčerpané jednotky. Tvoji spojenci nejsou presvedčení o tvojom postupe, takže nechcú poslať posily. A ty si teraz pred A už si rozhodnutím. kousek, ale už si fakt kousíček. Chýba tomuto siahnuť Pražský hrad, ne? A môžeš sa rozhodnúť. Buď sa obratíš na guvernéra mestského štátu Opočno, Vojtu Žižku, ktorý má hlbokou pokladnici, a vypýtáš od neho extra zlaťáky na to, aby si vybudoval druhý boj, druhú vrstvu armády, posily, ktoré prídu a rozdrtia kluky. Z Prahy? Alebo môžeš osloviť princeznu, ktorá žije na severnom Maďarsku. Je veľmi bohatá. A keby si ju zobral, tak sňatok s ňou by ti doplnil potrebných bludišťákov a budget získať nové špeciálne jednotky, ktoré by zvládli posledný úder. Útok na hrad. Kesedem si peled Mošon Maďar, krásna A žena. jak se jmenuje? Mošon Halšky. Valéria. S dvojitým Hele, svatba, to je na dlouho. To prostě než já tam odjedu, než ji požádám, než si ji vezmu, než ona přijde spát. Je virtuálna doba, môžete to robiť online. Já vím, Instantně. to není ono, bez tak mi nebude věřit, víš co, než si mě prověří, podvodník, toto. Jsi král! Já vím, ale zvednu telefon, Opočně mě znají, všichni tam jsem jezdíval vždycky na prázdník, babičce do Opočna. Řeknu, hej, dejte mi Vojtu Žižku. A nazdar Vojto, tak co, jak to jde? Vieš, koľko som u teba minul v lete na kúpalisku za zmrzlinou? Další činžáky si postavil, já koupil. Tak pojď, pust nějakou korunu.
Popísal si, ako budeš prosiť o peniažky, teraz si hoď mincov a uvidíme, jak to dopadlo. Tvoje detstvo. Jestli mě zklame Vojta, tak to bude... Orel. Aj, predsa len si neboli takí dobrí kamaráti, ako sa zdalo. Ne, Vojta řekl, promiň, nemám tolik peněz. Nepodarilo sa. Vojta Žižka ale ocenil tvoj přeslov a aspoň ti venoval súd opočanskej zmrzliny. Jo, aspoň tak. Ty jsi se v podstatě musel zakempit na chvilku na pomezí Konusovského mostu, jo? Máš tam svoje jednotky, jsou sice unavený, vyčerpaný, ale máš je tam pořád. A už prostě nemůžeš dál čekat. Ne, my vezmeme to metrem. Muselský mod má v sobě ještě tunel. A o něm kluci z Prahy vědět nebudou, i když jsou z Prahy. Protože oni by dodržovali předpisy a do tunelu metra se přece nikdy neleze. Ovšem, v noci metro nejezdí. Tudíž přichází naše chvíle a my tam můžeme zalézt. Jo, vážím. Ešte, že to je pilotný diel. Môžeme sa poistiť proti budúcim. Yes! Během půlnoci jsme vlezli do stanice metra Vyšehrad. A vydali jsme se směr IP Pavlova, kde jsme se vynořili v zádech jednotek kluků z Prahy. Predstav si bitku o Termopil. Janek Rubeš sedí na svojom tróne na hrade ako taký Xerxes a má pod sebou finálnu odbojovú linku taxikárov, ruličkárov, zápalkárov, proste ojebavači. A ten trůn je postavený z elektrických koloběžek. Smeje sa ti. Ukazuje na teba prstom. Tady jsem králem ja. Johnny Boy Ruby sedí na svojom tróne z elektrických kolobežiek hore na hrade. A máš možnosť pokračovať v útoku a dokončiť ho. Alebo môžeš začať vyjednávať o kapitulácii. Má high ground, už mě jednou zradil, druhý šance se nedávají. Já jsem šel vyjednávat. Myslím si, že úspěšně, na základě toho, co jsem hodil. Doporučil jsem mu, ať se vrátí zpátky k tomu YouTube, jako jsem mu to radil na začátku. A stejně mě vlákal do pasti, takže Padl si do lečky. Tvoje jednotky na Karlovom moste obkolesili taxikári. Jo, ty jsi na mostě, si představ, ty běžíš na ten hrad. Je tam zákaz jazdu aut, ale on ich má na svojej strane. Pustili ich tam, odsekli ťa, si v strede. Klasicky prostě Rubeš, najednou, když se mu to hodí, tak můžou taxikáři na Karlův most, to je jasný. Pravidla, nepravidla, že? Ale běde, jak tam běde někdo na kole nebo na koloběžce v dnešní době. Jo, žen, má žen, Jak zareaguješ na nich? Zapni na svoje taxametry. Začnu zpívat. Jo, žen, zbážen. A tam se zpívat tak nahlas, dokud to neuslyší i ty Poláci, kteří už byli unavení a nechtěli pokračovat dál. A planiční rytíři! Najednou vidíš, jak z té Vltavy, která se pomalu mění v tu bažinu, někdy opravdu vystupovali ty Jožinové. Jo, žen, zbážen. Z ľavej, z pravej strany vystupuje Jožin. Žen, zbážen. Ale to Taxikári prichádza. Máš poslední 4 minúty, ako ty debile. Magore! Jirka si háže mincov. A bola tam pana. Orel. Shit! Nepodařilo se. Jo, žen, zbážen. A to dělá. Taxikári decimujú tvoje jednotky. Jo. Jeden Jožin je dole. Jiříkári sa síce vrhá, vytrháva volant z ruky typkovi, strhávajú sa, padajú dole, obidvaja zomierajú vo Vltave, napíchajú sa na ten koli, čo sú tam proti zaplavové. Prostě na tam ty monster taky, tyjo. To je prostě... Tam se nevejdou. Monster trucky sa nevyjdú na moc. Protože zase na té nejnižší zase klíčo. Takže ani monster trucky tam nejsú. Ale máš poslednú šancu sa zachrániť. Po vzniklom chaose ty a tvoja najvernejšia garda, Eva. A baba z podkoženu prišla zadarmo, lebo ťa ľúbi. Opat. Bráni ťa svojim telom a svojim koreňom, od koreňov po tvoju korunu, jak by povedal Mike Spirit. Hoď si mincov! Stále máš šancu to prežiť. Král patrí na hrad. Vidím, jak po té Vltavě do protiproudu, když se napojoval do toho Labe, z toho ústí nad Labem připlaval ten opat. Celou dobu plaval do toho protiproudu. Já ho takhle vytáhnu, protože si ho všimnu. Vytáhnu ho z té řeky na ten most. Stojí tam s náma. Roztočím ho okolo sebe a hodím ho do těch lidí. Okolo. A jak to dopadne, Jirko? Jak to dopadne? Tak pojď. Orel. Opat spadl do kuta. A zůstal se v ústí. Splavil ho dole. Ach jo, radši měla Evička zpívat. Jirko, tvoje akce se nezdařila.
království padá do chaosu. Poslední bitva. Ty jsi měl takový štěstí celou dobu. Hele, chtěl bych říct, že to je skorumpovaný, tady to. Klasický rubeš. Prostě, teď když se mu to hodí, tak si pozve taxikáře na Karlův most, že jo? To je jasný. Jo, bylo to sranda. Dobrý to bylo. A bavilo mě, že jste mě nechali si vymýšlet ty svoje věci. Kámo, preto som si ťa vybral ako prvého hostia, ty si to tak zhandal. Ja som sa mega bavil a milujem, keď niekto do toho vloží kus seba. Ja dúfam, že to bude inšpirácia, keď náhodou niekto z ďalšieho si by si pozeral, ako to mám vyzerať. To bola taká prdel ťa počúvať, improvizovať. A je to super. Ale ty si velký pán a já ti ďakujem, že si Díky. našel čas, chlape. Hele, byla to fakt zábava a musím říct, že jsem chtěl, a možná mě to trošku mrzí, že tam nebylo víc těch složek, kde jsem mohl improvizovat. Ty mě bavili nejvíc, to bylo skvělý. A to berem ako feedback. Můžeme na follow-up. Ale bylo to Dáme super, follow-up. bylo to fakt super. Tešíme sa na vás na budúce. Sledujte Jirku na Instagrame Social Park. Díky moc, chlape, že tu môžeme spolu sedieť po tých rokoch a vidíme sa pri ďalšom. Majte sa. Čaute. Pardon.